A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jindra Polák z kapely Jelen. Dobrý večer. Dobrý večer. Musím říct, já jsem se tak díval zběžně, co tak o vás píšu, a to zaujalo mě, kolik prostoru je věnovaný tomu, proč se jmenujete Jelen. Je to jako tak. Ta kapela. Ale vy prej jste za začátku taky to nechtěl. Já jsem to nechtěl, to vlastně my, když jsme začínali a úplně jsme jako se dali dohromady a teď se blížil první koncert a my jsme neměli to jméno, tak jsme zjistili, že se musí něco dát na plakát a tak jsme se bavili co jak, měli jsme spoustu jako chytrých nápadů a nakonec někdo z kluku říkal, jak si pojďte říkat Jelen podle té první písničky. A já jsem říkal, to jenom přes moji mrtvolu. No. A mně se to zdá výborný název. Mně to nakonec taky přišlo a je pravda, no, že se to chytlo. A od té doby, když vyběhneme na to pódium a řekneme dobrý večer, dámy a pánové, my jsme Jelen, tak okamžitě vyletí ta energie. No, já jsem si tady dovolil z naší jelení zahrádky něco přinést. To je naše poslední deska, tak je jako, moc abyste krát od nás. Má dobrý název, taky všechno bude dobrý. Tak. No, čili je to taková iluze, ale dejme tomu. No, ono to je vždycky takový, jako ten název je tak. Poslechně si ten text napřed. Jo. No počkejte, já jsem si poslech některé ty vaše texty, to si ještě probereme, jo? Dobře. Podívejte, mám tady, tak třeba, tady mám ten text. Jednak mě zaujal ten text té písničky Ještě jednu noc. Uh-huh. Já vám přečtu tu pasáž, která mě zaujala. Dobře. Slzy a milování nám končí za svítání. Tak. No tak, vy to znáte, tak... Já vám to jenom předčítám, proč mě to zaujalo. Vím, že na tebe čeká a píše ti, kde seš, a lhát, že není snadný. Někdy prostě musíš být. Pít. Je to je být. Někdy musíš pít? No. Jste změnili? Ne, to někdo se... Jedno. To je z internetu, se někdo překlep. Dokud nezapomeneš. Tak. Prosím vás, můžete mi to trošku vysvětlit? No jasně... To je písnička o nevěře. To je svinstvo. No to tak je. To je takový jako vtipný, protože vlastně první... Takhle, co týhle srandě říká vaše paní? Tak ona už mě zná nějaký pátek a ví, že ne všechno, o čem zpívám, je z vlastní zkušenosti. Já nemyslím, ale jo, no... Ale tak tam totiž bylo vtipný, že první písnička, která vlastně nás jako dostala do povědomí, tak se jmenuje Magdalena. Ano, to mám tady taky výhrady. Tak, a to právě byla první písnička a zároveň byla o té nevěře. Ano, my, tam to máme. No. My když jsme jako chystali tuhle tu písničku a kluci přišli s tím nápadem, vlastně měli i nějaký jako nápad toho příběhu, tak se říkal, kluci, to je ale jako blbý, že my už písničku o nevěře, takhle jako máma je taková, jako pro, tak jako mít dvě. Ale mně pak došlo, že vlastně, jak to bylo těch x let jako po sobě, těch to bylo nějakých 8 let, tak vlastně, že stejně jako my jsme se v tom životě někam posunuli, takže ta naše Magdalena vlastně na těch 8 let se musela taky dostat někam jinam. A vlastně ve chvíli, kdy mi došlo, že ta písnička mohla být jako pokračování Magdalény, tak mi začalo dávat smysl. No ale ta Magdalena je takový, já bych neřekl, že to je vyloženě jednoznačně o nevěře, je to o takový intimním setkání. Je to o nevěře, úplně normálně. Ta vznikla, já jsem tenkrát pracoval, to bylo vtipné. Tady to není někde, tady je... No tak jako není tam explicitně úplně, no. No není, no. No. Ale tak je to jako nějak, to tam tak je. No ne, tam je závěr, který je velmi mně nejasný. Nenech se. Nenech se prosit. No, nenech se. No, tak to se tam tak jako opakuje. Ale prosit tam není. To je tam na začátku, tam, když no, se dobře, to zpívá. No ale poprvý, na konci je nenech no, to už je jenom, jedeme do ztracená, to už jenom takové. No, do hezkýho ztracená. Jako jak nenech se prosit? No nenech jako se prosit, jako aby zůstala nebo něco. Jo, zůstala, no, tak. No, tak je to takový. Jako, aby zůstala aktivně. To vlastně vzniklo, když já jsem tenkrát jezdil do práce každý den tramvají 3/4 hodiny a my jsme měli rozepsaný ten text a já jsem vlastně furt nemohl přijít na to, jak ten refrén jako uzavřít, jak to dá dohromady, jak to vlastně celý jako to. A přede mnou seděla nějaká holka v té tramvaji a telefonovala. Já jsem to nechtěl poslouchat. No, já vím, Čechu prostě, to nedá. To se nedá. To znám taky, já dokonce zapomenu vystoupit. A zatím...
Zatímco já jsem měl ráno do té práce, tak ona se vracela od někud domů a volala svýmu buď to muži nebo příteli a vysvětlovala mu, kde teda celou noc byla a proč, že se všechno je úplně v pohodě. A trošku se to jako zamotávala. A já, jak jsem to slyšel, tak říkám, to je ono, to je ta naše Magdaléna vlastně. A tam jsem dopsal ten refrén a o tom to je. A k tomu poslouchání, taky máte v restauraci, posloucháte vedlejší stoly? Ty stoly toho většinou moc neříkám. No jako vy jste spaní třeba na večeři a vedle si povídají. Posloucháte? My jsme strašně dlouho někde nebyli, ale tak když někdo něco říká, já když už konečně někde jsem se svojí paní, tak já poslouchám svojí paní, že jo? No ne, to já poslouchám ty stoly právě. A to vypadá tak, že já se cerpením a ona na mě mluví a začne dělat takhle a pak říká, ty nevnímáš, viď? A já tam jsem uprostřed historky, jo. A ona do toho Protože to si můžete říct doma, že jo? Ale jak dopadne tohle, to všechno tuší. To je magie, že jo. To je prostě to je jako zážitek tajemství nebo něčeho. Tak tohle to vlastně tak vzniklo, je ta Magdaléna. Je to podobný takový, no. Ale tak druhá pravda je, že tak muzikanti, že by jaksi z hlediska pověsti oplývali nějakým spořádaným životem, se nedá říct. To je nejlepší odpověď, no. No tak jakože, ona jako, to si můžeme říkat spoustu věcí, jo. Chlapi neoplývají obecně, jako úplně nejlepší pověst. Tak podle toho, jako, věcí, kde se pohybujete, já to nemůžu říct, jako. Nemůžete. No ne, tak muzikanti furt cestujou. Do toho kapela je oblíbená, jsou fanoušci a faninky, že jo. Chodějí do šatny, ahoj, ježiš, to bylo nádherný. Jsou v takovém rozpoložení, že jo. To já teda musím osobně říct, že to asi tak úplně vlastně nemám. Že to nemáme už, protože tak my jsme vlastně, velká část z nás má rodiny a jsme takový jako, že máme ty rodiny rádi a nechceme si to moc kazit. Dobře, takže vy po koncertě jste v šatně a když tam jako chtějí, tak jděte pryč, my jdeme k rodinám teďko. Máme děti, ne? Tak ti bocu. Přesně takhle to neprobíhá, ale jako v tom principu, jako by dlouhodobě. A vy prý jste z muzikantské rodiny, jo? To jsem. Jo, to si neumím představit vůbec. Tak já jsem vlastně tam takový jako hodně zásadní člověk pro mě byla moje babička, která vlastně byla zpěvačka, zpívala na fidlovačce, ale pak se stala taková věc, že jí bylo navrženo, že měla jako vstoupit do strany, ona řekla, že nechce, a pak najednou už na fidlovačce nespívala a nikdy jako si nenašla angažmá už další, takže zpívala na pohřbech, v krematoriích, já jsem strávil dětství v krematoriích hodně. Vy jste strávil dětství, Jak je v Kolejově vlastně to strašnický, tak tam já jsem jako reálně seděl, hodil jsem jednou takhle jako vlašťovku mezi lidi dolů a tak. Když se letěla bělonká holubička, to bylo. Jo, tak vy jste to doprovodil. Já jsem to prakticky chtěl. Scénicky doprovodil. Mě naštěstí moc nekoukali nahoru, jak to bylo. Jo. Aha, takže babička zpívala. Babička zpívala. Vlastně můj praděda, ještě jako zase mýho dědečka táta, tak to byl Kamil Kyštrojan, který se v Benátkách nad Jizerou otevřel jednak první nototiskárnu v Čechách, největší ve střední Evropě, a zároveň byl taky houslový virtuos, takže jezdil po celém světě. Takže to takhle... To pro mě je to tristní to poslouchat. No u nás, my jsme si ani nepískali vlastně. Ne? Tak jsem měl klid zase na to. Jo, u nás byl úplný klid, no. To by bylo takový... A vždycky, když někdo zaspíval, když dělal... Buticho! To byl jako zločin vlastně. Lala, buď ticho, no to má tady. Tak to já jsem jako malej neměl, ale vlastně tohle to přišlo až potom, když jsem měl svoje dítě. Tak tam jako mám Vy máte dvě děti. No já mám svoje, vlastně mám jedno, a pak jedno mám ještě dvě vyženěné. No. Ale vlastně když mám takovou jako silnou vzpomínku, taková jako když se nám začínalo dařit a já jsem tak jednou ráno jsem jako vstal, a tak jsem se tam šel do té koupelny doma, teď jsem si zpíval a moje dcera se zastavila takhle ve dveřích, koukla na mě a řekla: "Tati, mohl bys přestat, zpíváš jako vysavač." No, vidíte. Takže to, a máte to, vy to takže máte teď jako, už jsem doma sticha, no. Ne, ale vy to máte jako traumatický zážitek, že vám to... U nás to bylo denně běžný, kdokoliv začal, tak ty druhý ho okamžitě okřikli, ať nespívá. Ale je pravda, že u nás nikdo neumí zpívat a nikdo neměl hudební sluch a virtuóza jsme tam neměli několik set let. To nám jako je... A já vždycky to tak závidím, že někdo se do takové rodiny narodí, protože ono to tam jde pak snadněž daleko.
vy jste jako malý. Ono to jde snad nic, ale je to zase takový to, že potom jsou tam ty očekávání, že vás do toho jako tlačí. Takže já jsem začínal, musel jsem jako malý chodit na ten klavír. Pak já chodil hral, taky jako na klavír, pak jsme to chtěli prolomit tu bariéru. Pak jako mi to chtěli, pak mi tu muziku chtěli zpřístupnit, tak řekli, že bych mohl třeba hrát na trombon, to člověka hodně namotivuje. To namotivuje hodně trombon. Takže to ale jako... hlavně u ohňu s holkama. Holky, mám tu trombon. Málo věcí je takový magnet na holky jako trombon. Doporučuju všem, kdo máte problémy, tak to. Ale zase jako mi to dalo hodně, protože já jsem hrál v Dechovce normálně, jako opravdu regulárně jsme měli ten orchestr. A vlastně mě tam potom hrozně začalo bavit to, že jak se člověk naučil ten svůj part, který vlastně, když si ho doma cvičil, tak to byla nuda. A pak vlastně si sednul s těma dalšíma 30 lidma a každý začal hrát to svoje. A to se to jako spojilo v tu hudbu, tak to byl hrozně pro mě důležitý moment. A proto asi i těch Jelenů je tolik, no, že mě jako baví ty velký tělesa. Hudební převážně. Já teda jsem chodil taky na piano jako vy, protože maminka chtěla, že to... My jsme chodili všichni na piano a ta učitelka nás všechny vracela z reklamací a u mě řekla, že bude lepší, když to změníme na angličtinu, ale problém byl, že ona byla Maďarka a neuměla česky, takže ona učila angličtinu a nevěděla, jak se to řekne česky, takže mohla učit angličtinu Maďara, ale ne Čecha. Takže já jsem skončil naprosto uprostřed. Možná byste byl dobrý pianista, ale byla tam ta jazyková bariéra prostě. Ne, já bych nebyl dobrý pianista, ne, to nešlo. Já mám krátký prsty, taky s tím nemůžete hrát vůbec. To je jenom takhle dělat a najíst. A takový rychlý prsty, to já jsem jako, já mám nějakou vadu rukodemenci, nebo... Já i když mávám, tak to dělám divně, jako. Ty lidi říkají, co je, já říkám, já se loučím. Postiženej, no. Ale tak, je to taková vada, která se zatím vůbec neviduje, jako. Jasně. No, já vždycky říkám, že pán Budiš... Třeba to po vás pak pomenujou jednou. Ne, já si vždycky říkám, že pán Budiš mě tvořil, takže řekl, pojďte se. Tohle mu dám jako ruce. Že se tak jako pobavil. Můžete mávat. Takhle, že bych mával za prachy, myslíš? No, jako se objímá a tak, že jo? No, že bych se chodil za někoho třeba loučit na letiště, že bych řekl. Já vám vaši ženě zamávám. Jsem tady za Jardu, nikoho nemám, ahoj. Odlétám na dovolenou, nemá, kdo by se mnou rozloučil. Pane Kraus. Krausi, zítra 15:10 odlet. Ahoj, Blanko. No, myslím, no, mě dal 20 korun třeba, nebo tak. No, ale další věc je, vy jako kapela vlastně vycházíte stejně z toho, co se domluvíte, že si chcete jaksi odspívat, ne? Jako myslím obsahově. Nebo kdo to přinese vždycky, to téma? Různě. Tak jakože 90% těch textů ve finále je moje práce, jo. Ale ty nápady, některý chodí to různě. Různě. No tak oni jsou zvyklí, že to děláte vy, no. A vy se hrabete furt v té nevěře, to je zajímavý, no. Furt ne, to jsou jenom dvě písničky, co jsou takové. No, abych tam našel ještě něco. Našlo. Mě zajímalo. Tak my zpíváme o všem, co se tak jako děje kolem, co tak člověk... Já vím, to se si všim, to je hezký, jako no. Vidí, no. Ale ta nevěra mě zajímala. Nenech se. Zůstalo mi to v hlavě úplně. Nenech se, no. A paní se to líbí taky, jo? Jo. Zpívá si to někdy? Nevím. Jo. Ne, že slyšíte... U nás, jak ta dcera moc nechce, aby se zpívali, tak u nás je taky jako takový ticho. Jo, dcera nechce, abyste zpívali. Tak jak zpívám, a kolik je teď dceři? 14, takže to tak to vám začínají nejtěžší roky. No. Ne, ona je... Teď se stanete největšíma idiotama v rodině. To jako... To je krutý období. Ne, jak už jsme si to prožili u těch dvou dětí předtím. To je pravda, vy máte vlastně. Už máme zkušenost. Tam je jako vtipný, že vlastně ta moje nevlastní dcera, tak už teďkon má svoje vlastní dítě, čili já jsem se jako dědečkem. Jo, to je jste... vtipná věc, to mě baví. Já jsem děda Jindra. Děda Jindra. Ne, ale když je těm dětem 14, tak to je jako nakládačka. Jako no. A oni, ale... jak dávají ty oči v slou, když mluvíte, znáte to? No to je dobrý tro, a oni, ježiš, zase prudí. No, ale to se překoná, ale je pravda, že vy s tím už tu zkušenost máte. No a tak vy nám tady dneska na konci taky zaspíváte, že jo? Moc rádi. Jindra Polák, skupina Jelen.